víš, co máme? My máme klíč od sušírny. Tam je prý aj pec. Ne, pojď, prosím tě, já jsem tak špinavá, já jdu teď z zahrádky. Máme ani nešahej. Půjdeme do sušírny, ale my musíme se po to povědět. A nebo teď hned. Dokud mám klíč. Prosím tě, nech mě uvařit oběd, ano? Nech mě uvařit oběd. Když se sušila. To je sušírna, jo? Tady neuvidí člověk nic bez světla. To fakt nebylo. Toto asi byla pec. Toto. Toto je pec. Tady toto je pec. A tady byly ty lístky. Tady toto. Tady se sušilo to ovoce. Tady se topí. To už je zbourané asi, víš? Já vůbec jsem nevěděla, co tu je. Pavučiny. Rozbířat. Pojď sem, tady, hle. Tady je tapec. Tady je komín, dívej. Komín, klemba, ale toto tak oddělá. Počkaj. Pojď sem. To je? Na pravé straně je klemba. Vidíš, toto je tapec. A to je ten komín. Ježička.
To je strašné. Doufám, že to budeš masat, že to nebudeš používat. Tak, pojď se podívat z té druhé strany. Taky. Pojď, já jdu obědvat. Rozsvítíme a jdeme. A tady máme poklady. Tady máme poklady. Nevím, jestli poznáte, co to je. Je toho docela málo. Špatná úroda byla. Tak to radši zakryjem, ať nám to zloději nevypiju a ty tady buď, jo? Tady. Tak a je to. To je vysavač, to je paráda, to nám přijímá veškerý prach. Tak, můžeme, pomaličky vyjdem radši ze sklepa. Není tady nic příjemného. Tady nám to trochu už začalo opadávat, no, pojďme radši pryč. Tak. Zhasnem. Nebo nezhasnem. Tak, můžeme se podívat.